tiše. Já vím, že to moc nejde, pořád se to musíme snažit. Nebrzdí. Už tam byla příliš velká rychlost, ještě přišli brzy do těch zatočených. No, určitě jdeme další. A to víš, co to dělá? Já nevím, co mám dělat. Správně jedu zatáčku normálně dvojku, trojku, jak bych to jel, až když letím ven, tak vyšlápnu spojku, je to tak? Přesně tak, jakmile ucítíte už náznak toho, že ty kola nechtějí zatáčet, se šlápnete spojku, lehce jim povolíte a znovu přitočíte. Jo. Můžete jet. To nenaučím mě ten první zatáčky, když přeženeme to na jezdovou rychlost jenom pár kilometrů. Kdy? Můžeme Co? Prudčej brzdí. Kdy? Teď? Ne. to je to zatáčka, které jsou, že Já vůbec nevím, co mám dělat. jezdová rychlost. Potřebujeme Karvína.